Zdravím vás, vítejte u My World. Užívejte si od této chvíle cashback a neomezené výhody. A je úplně jedno, jestli nakupovat musíte, nebo jestli nakupování milujete. Od této chvíle si užíváte exkluzivních výhod u stovek tisíc partnerů online i na místě. Ať už nakupujete online, tankujete své auto, jíte oběd v restauraci za rohem nebo si rezervujete svoji příští dovolenou, za své peníze dostanete více. S My World obdržíte cashback a shopping points pokaždé, když utrácíte peníze. Skutečný poklad na vás však čeká v My World Benefit Lounge a vaše shopping points jsou k němu klíčem. U jiných věrnostních programů musíte nazbírat tisíce bodů, abyste získali jeden bezvýznamný deal. U My World je to jiné. V Benefit Lounge můžete s každým jednotlivým shopping point ušetřit spoustu peněz. A čím více shopping points nazbíráte, tím více ušetříte. Začněte šetřit teď hned. Navštivte myworld.com nebo použijte My World app a zajistěte si výhody při svých online nákupech. Své výhody obdržíte také u našich lokálních partnerů přímo na místě, a to tak, že zatřesete svým chytrým telefonem a během nákupu předložíte digitální kód. Tak se nyní rovnou pusťte do svého prvního nákupu a zajistěte si atraktivní výhody.